Praha pro ně byla inspirací i domovem, kam chodili na kávu nebo na pivo osobnosti, které se navždy zapsaly do světové historie. Pojďme se na to společně podívat. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu vám přiblížíme život 3 významných osobností, které zná celý svět. A právě naše hlavní město sehrálo v jejich životech významnou roli. Vydejte se společně s námi po jejich stopách. Albert Einstein je bezesporu nejznámějším vědcem všech dob a kdyby dnes žil, mezi své profesory by ho chtěla stát každá univerzita na světě. Tomu ale tak vždycky nebylo. Naopak, Einstein měl velký problém najít profesorské místo, které by mu poskytlo dobrý plat a stabilitu, aby měl dostatek času na vymýšlení teorií. A byla to právě Praha, která mu tohle všechno nabídla. Tady v této budově Karlovy univerzity ve Viničné ulici ho poprvé jmenovali profesorem a on zde učil celkem 3 semestry v letech 1911 až 1912. Už se přesně neví, v jaké z místností měl kancelář, ale pravděpodobně to bylo ve 2. patře s výhledy do Kateřinské zahrady. A bylo to právě díky profesuře v Praze, díky které získal dostatečné zázemí k tomu, aby mohl sepsat první články týkající se teorie relativity, která mu přinesla takový věhlas. Einstein se v Praze také rád bavil. Chodil na setkání německy mluvících židovských intelektuálů do domu u Bílého jednorožce na Staroměstském náměstí. Hosty setkání, mezi kterými byli například Franz Kafka nebo Max Brod, bavil hrou na housle. A kávu rád popíjel v legendární kavárně Louvre na Národní třídě. A kde Einstein bydlel? Bylo to v Lesnické ulici číslo 7 na Smíchově, odkud chodil do práce přes Palackého most. Společně s manželkou a jejich 2 syny obývali 3pokojový byt ve 4. patře. Bylo to pro něj poprvé, kdy Einstein bydlel v bytě s elektřinou. A tím se dostáváme k druhé významné osobnosti, která se zasloužila právě o to, že si Einstein v bytě mohl rozsvítit žárovku. Vynálezce střídavého proudu, jehož revoluční objevy napomohly vzniku televize, rádia nebo mobilního telefonu a který předpověděl příchod umělé inteligence. To je vynálezce Nikola Tesla. Do Prahy přijel studovat na Karlovu univerzitu v roce 1880 poté, co předčasně ukončil svoje studia na univerzitě ve Štýrském Hradci kvůli svému bohemskému životu. Na svá studia v Praze vždy rád a hezky vzpomínal, a to hlavně díky profesorovi Ernestu Machovi, teoretickému fyzikovi, který se později stal rektorem. Ten měl na Teslovy budoucí objevy zásadní vliv. Jako nemajetný student bydlel Tesla v malém bytě v ulici ve Smečkách 13, kde dnes najdete tento skromný památník. Ale to není jediné místo v Praze, kde najdeme vzpomínku na Teslu. Přestože se Tesla později už nikdy do Prahy nedostal, Praha na něj nikdy nezapomněla. V Dejvicích má vynálezce tenhle neobvyklý pomník. Možná byste na první pohled hned nepoznali, že patří právě jemu. Má totiž neobvyklý tvar elektrického výboje. Se svými rozměry se ale jedná o největší pomník Nikoly Tesly na světě. Pokud se za ním budete chtít jet podívat, najdete ho v zeleném pásu ulice Nikoly Tesly, stejnojmenného parku. Moji Pražané mi rozumějí. Tuhle dnes legendární větu pronesl geniální skladatel Wolfgang Amadeus Mozart, který v Praze pravidelně pobýval. A Pražané ho skutečně milovali. Zatímco ve Vídni byly jeho opery přijaty vlažně, Pražané je přijali nadšeně. Árie z Figara si pískalo celé město. Z vděčnosti se pak Mozart rozhodl pro Prahu složit operu Don Giovanni, dnes označovanou jako vůbec jednu z nejlepších oper, které kdy byly složeny. Premiéru měla 29. října 1787 ve Stavovském divadle a sám Mozart ji osobně dirigoval. Právě pro blízkost divadlu se rozhodl bydlet v domě u 3 zlatých lvů na Uhelném trhu. Dnes jeho pobyt připomíná portrét Mozarta a pamětní deska z bílého mramoru. Později se ale skladatel rozhodl přestěhovat někam, kde by měl víc klidu. Novým domovem se mu stala usedlost, tenkrát ještě za Prahou, Vila Bertramka. Tu dnes spravuje Mozartova obec v České republice, která se jí postupně snaží dostat z dezolátního stavu. Občas se tu pořádají výstavy a přednášky, takže se sem můžete přijít podívat.
Tak co na tohle video říkáte? Věříte, že Praha těmto osobnostem pomohla uspět? A znáte nějaké další osobnosti, které strávily čas v Praze a o kterých by stálo za to natočit nové video? Napište mi to do komentářů. Mně přijde neuvěřitelná představa, že Pražané mohli jen tak na ulici nebo v kavárně potkat Einsteina. A říkám si, jestli v tuto dobu žije někdo takový v Praze, jako je Einstein. No uvidíme, necháme se překvapit v budoucnu. Co ale víme určitě je, kam chodili nejenom naši prezidenti na zákusky. Legendární pražské cukrárny, kde si i dnes můžete dopřát ty nejlepší zákusky a atmosféru. Pokud vám tohle video uniklo, odkaz na ní najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden točíme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou!